Tisňová linka policie Praha, dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, já vezu ženu do nemocnice na Podolí na porod. Ona říká, že to už nevydrží. My jsme někde v ulici Vršovička. Já se chci zeptat, jestli nám hodou nemáte někde poblíž hlídku, která by nám mohla pomoct. Vršovická a vy jedete furt dál, jo? Ústav pro matku, pro péči o matku a dítě. No, pojďte. Pojďte za náma, jo? Jo? Dobrý den. Děkuji. Máte tam klíčky vevnitř? Ne, vzal jsem si. Jo. Děkuji moc, já ti tam věci, jo. Dejte mi ručku. Děkuji. A pojďte, pomalinku, jo? Pomalinku. Dobrý den. Vejte se tam. První, jo, teda. Říkali první? První asi. Tak, pomaličku. Děkuji moc krát. Ještě jednou. Za málo. Díky. Ať vám to dobře dopadne. Mějte se. Naschledanou.